tam trojem. Tady letí hrysky. Už jedou. Jsem toho světla, jen to plíseň, tam toho světla dostane. Ne, jenom něco chytnu ten napadu. Oh, bože, to je plíseň, je. Musím popravit trencla. Dobré vědět, chci popravit. Já se popravím. Já jsem boss a hlásím se z Prahy. Boss jenom, když si sundáš boty. Ah. To lepší intro, já se ano, hej, myslím, že jsem se. Hlásíme se z Prahy! No, to řekně. Netoč mě. Pražské metro je proslulé spousta záhadami. To je jasně se nové. Ne. Bylo, že v kufru. Ne. Osvobojte ho. Pusti. Pražský hrad, toto je styl baroko. Je známý tím, že má hodně věží a tak. A taky vypadá jak Alcatraz, kdyby ho dělali lidi, co neví, jak dělat vězení. Ještě tak obyčejný kámo, to je fér. Jenom proto, aby to nějak vypadalo. Terka! Máš zase nějakou zajímavost na tomto pozemku? Můžeme vidět, že prezident se nyní nachází zde na hradě. Fakt? Jelikož vidíme standardu České republiky. Máte někdo sniperku? Jen tak, to nemají souvislost s tím, že se tady nachází prezident. Nemáme, kontrolovali nás. Je vlastně. No to kdo je prezident České republiky? Andrej Babiš. No, řekla Babiš. Vážně řekla Babiš. To je maturant. To je společenský věd, by the way. Just saying. V tomhle autě se nachází Andrej Babiš. Vidíte, to je Andrej Babiš. Možná ho nepoznáte, protože neumíte rozznat ksichty, ale je to Andrej Babiš. Přísahám. Vyloze prezident. Miloš, Miloš. Toto je důležitý člověk, ten, na kterého točí. A další prezident, kámo, kolik prezidentů Nové republiky má? Vlajka standardy, která dává standard chování českému. Lvy, jež symbolizují odvahu, nehynoucí vůli v náš stát. Bramborová kašina v Pražském hradě. Tomu se říká moravský unikát. A jak mu chutná, vidíte? Tak z tohohle bych fakt čas nepřečetl. Počkej, to není odle? To znám, to je dobrá, to je moje děti. A ty, to vyšlo včera a já. Odlete se to na občas. Počkej, my jsme v kostele? Ale ne. Kámo, vyteř, vyteř. Satanži. Tak to je hodně trafné. Tohle je papež. Víte, jaký má nos? Stejně byl tajný žid. Už to není svícená, ale to tak prostě jakože je. Tak to prostě před tý světlo. To jdeš na něco? Takže my jsme teďka na prohlídce ve Svatovické katedrále. Je to tu mega super. Za 125 korun můžeme jít i do hradu. Chceš dělat z hradu? Nevím. Děkujeme za příspěvek. Doufám, že budu ve volbě. No, to rozmyslím. Tak? To je zvlk z Wall Street, akorát praský hrad. Která být do toho svatského. Mě baví to přibližování hrozně. Martina? Jo. Čest našim vojákům. Jako možná jo. To by udělal nějaký svý skýma, ne? Nein, danke. Jo, škoda. To bude jednou moje. Já se nevidí. Jsi nenormální, fakt. Nebo malá. Řekni nám něco ke zlaté uličce. Je to málo zlatá, takže to je zlatá ulička.
A tady musíš dovnout tyto budky, musíš dovnout, až do té budky přijdu. Faráři, udělal jsem špatné věci. Zabil jsem tohle strážníka, který mohl stát. Je. Bylo to naročně s falákama. Praha. To je Vlasta. A to je Čán. Pojď palác. Co se dá vědět? Čemu? Kousle. Klaustrofobici si zavřete oči? Hilo, to je prak asasin. Ano? Mám se být zastřelení za nástup na trávník. Guys! Máme svou první den v Praze. Nevím, co víc na to mám říct. A teď půjdem na noční Prahu. Orloj. Někteří lidé tvrdí, že je přeceňovaný a mají pravdu. Magdalena, co chtěla říct? Nějaký fanfak o Orloj? Nevím. Hej, potřebuji, aby někdo zatančil při tančícím domem, ok? Aha, jo tak. To nikdy nenatočí, takže já tam nechci být. Pravdou je, že tvůrce Mrazíka actually první navštívil Prahu a tak dostal nápad, že domy můžou tančit. Hey bro, watch your jet. Watch your jet, bro, watch your jet! Oddělili jsme se od naší skupiny, ale ne! Mám to splítnout, nebo? Pečkej, to co děláš? To je prosrapce, vole. Rychle, dej tam někdo brýle a hůlku, vole. Kazíš jí to? Ta borka tady vleče. Shake your booty, shake your booty. Zlatá brána od uhni, vole, otevřena, kdo do ní vejde, tomu hlava sejde. Tady je nic nezajímavého. Máme enatační starfil, detektivka o detektivovi, který má problémy s vodou, on se actually bojí vody. A teďka překonává jeho největší strach, kdy zachraňuje své dítě z bojí držubu. Já tady vymýšlám plot novému televiznímu drama pro nebo. Hej, tam je Trojan, tam je Trojan. Jaký Trojan, vole? Hej, Trojan, vole. Herec, vole. Kde je pan Trojan? Já jsem ho ztratila. Já jsem ho ztratila, počkej. Už jedou. Akce! Klapka. Tady vidíme malého Trojana, tam nějakého dědu, asi jeho dědu. Tady letí a rescue, kdyby se náhodou vyvalil. Tam a víte, co má kudraté vlasy. Krásný, sexy muž. Je krásný, nádherný. Kde je Bobr? Bobr tam jede. Kámo, Bobr. Bobr jede. On se za mnou schoval. Ivan Trojan. Počkej, co jsem zapomněl. Ivan Trojan se utopil v Praze, clickbait název. Ne v Praze, se utopil v řece ve Vltavě, vole. Ale jak se specialně? Vítejte na Karlově mostě? Jo, Karlov most. Tady nějaký známý král nebo tak něco? Karel. Třeba Karel. To je Karel. Známte se. Tohle jsou Karla Gota, actually. Pláč je mrtvý. Že? Šmejk. Hej, pes! Kámo, proč vždycky přibývají nejzajímavější věc v každém městě? Co se tak? Jestli stupnu nebo co to máme? Zámky milenců. Lindo, kolik myslíš, že lidí, kteří tady připli zámek, se rozešli? Typu, že je tady tak 1000 zámků a tak 900 se rozešlo. To je realita života. Ale přesně tak. Orloj se mění a lidé jsou tím uchvácení. Páč pár figurek mechanicky řízených mění své pozice. Hustý. Takže Prašná brána. Česká národní banka. Tady jsou uloženy všechny peníze v naší republice. Takže ne, že to vykradete, zloději, slyšíte? Jakoukoliv banku můžete vykrat, a tuhle ne, prosím.
jsme v iluzi, muzeum fantastických iluzí a je to tu fantastické. Teď udělám svůj impression jak ban muž. Hey dude, hustý džínika. Já byl takový sorry motiv, ale ne, padáte. Tady nám bude udělat YouTube video. Co dělá ten postih? Jakože... Ježíš, na co si hraješ, kámo? Fuj. Co si zkombinuješ? DJ, jdeme DJ. Tak pojď krásku. Jo, co to za PlayStation tady, vole? Hezky, no mají zasedání, David. Moje fáze kanibalství, ty vole. Jo, co to ještě bylo? Moderátor nové televizní show. Bílá nebo černá? Televizní show kolo, to ještě vrací na obrazovky TV Nova. Volte Babiše, volte Babiše. Byla jednou jedna slepice. Kvá, kvá, nemám jídlo. Přišla do něj máma. Tady máš jídlo. Ne, ne, ty mám jídlo, mám jídlo. Už nemusí být tvoje dcera. Co? Co? Proč bys nebyla moje dcera? Porodila jsem tě. Neporodila jsem adoptovaná. Co? Jdej z mýho baráku. To bylo všechno. Dobrou noc. Ani, ani. Ty jako všude se můžeš sedět, kámo. Já jsem v televizi, ale mami. Oho. Tomu říkám film. Já neexistuju, konečně! To je tak člověk, jde a najednou bác, ale ne, 3D zeď. To je tak člověk znova, jde? A najednou bác, ale ne, další 3D zeď. Jiskra, že jdem do Prahy, ne? Vždycky někdo pije něco. No. Tak já držím mluvit, co s ním bavím. Já jsem se smrčila, jenom špíne. Ty, o můj bože, já mám polibek od každého. Polik glas. Ale ode mě máš třeba už pět. Já mám polibek od 9. Tento je šestý.